kamera. Tak už to zapnul. Tak přátelé, trošku vás tady zbylo, už je teda méně početnější publikum, takže nevím, jestli ta show bude mít ty správný grády, protože potřebuju trošičku větší podporu. Motorkáři odjeli, ale vzhledem k tomu, že už se trošku začíná sprákat a začíná být zima, tak to chápu. Sám jsem tuhletu novou krasavici Hondu Afriku zajížel toto pondělí ve 2 stupních, takže jsem vděčný za tuhleto jarní počasí, který už nás zůstane. Tak, ale abych přišel k hlavnímu programu za malý okamžik, tady bude probíhat ukázka motoškoly Míry Lysého. Jestli pro vás nevíte, kdo Míra Lysý je, tak to je moje maličkost, takže Míra, to jsem já, ahoj. Měl by to ohlašovat moderátor, já vždycky nerad si takhle jakoby tady biju v prsa, někdo to tak musí. Chtěl bych tady představit samozřejmě letošní novinku, kterou máme v rámci motoškoly, a to je nová Honda Africa Twin Adventure Sport, což je pokračovatel modelu s větší nádrží. Je tady spoustu úprav, vyšší plexy, jiná palubní deska, další takové vychytávky, jako je lepší kryt motoru, ale hlavně ta motorka je vyšší, jo? Má vyšší zdvihy asi o 22 mm, takže v podstatě je to novinka, kterou vám tady za malinký okamžik ukážu v plný palbě, v plný kráse. Ta motorka se mnou trošku zžívá, takže není to speciál upravený, tak jak jste se někteří z vás ptali na stánku, jestli to mám nějak porychtovaný. Přiznám se k malinký věci, aby ta motorka, když budete samozřejmě chtít, jezdila popředně, no, tak se tady malá úprava musela udělat, ale to vám prozradím až potom. Takže já bych teďka začal takovou ukázkou, která patří do kategorie motoškoly. To je to, co s těma lidma, s našima klientama v podstatě děláme, aby získali lepší kontrolu. Týká se to základního tréninku, kde se cvičí slalom, otáčení na místě a podobně. Takže tady mám pár kuželek, tamhle na druhé straně jsou taky kuželky, takže to je zhruba taková modulace těch cviků, který v podstatě by si každý měl vyzkoušet. Tak já předám mikrofon kolegovi. Patriku, začneme slalomem, jenom tam možná zmiň pohled hlavy na konci, práce se spojkou a tak dále, protože dle nového autoškolského zákona se podobný slalom, akorát že takový trošičku ostřejší, s menšími vzdálenostmi, jezdí rychlostí chůze, to znamená, jde vedle vás komisař a rychlostí chůze vy musíte projet slalom, čili velmi, velmi pomalu. Je to velmi obtížný, protože musíte pracovat se spojkou. Já vám to za malý okamžik ukážu, takže ten cvik číslo 1 bude pomalý slalom rychlostí chůze. Můžete si to potom doma někdy na vlastní mašině zkusit a uvidíte, že to není žádná sranda. To byl Míra Lysý, pojďme si teda ukázat autoškole novým rokem a slalom rychlostí chůze, což znamená zhruba 4 km za hodinu. Takže to je jeden ze cviků, který mají žáci v autoškole.